Klub vyhozených. Bajvidlák 30. srpna 2024. Pamatujete si v posledních dvou letech nějakou reportáž v České televizi o tom, jak v Lotyšsku krásně oslavují své dávné hrdiny, kteří udatně bojovali za svobodu proti zlému Rusákovi ve slušivých uniformách SS, které navrhoval Hugo Boss? Nebo viděli jste někdy reportáž o tom, jak na Ukrajině postavili další sochu Štěpanu Banderovi? Ukázali vám někdy nějaké záběry z polní nemocnice s nekonečnými proudy raněných? Viděli jste v posledních dvou letech nějaký pěkný kyjevský pochodňový průvod? Ukázali vám Valerie Zalužného, jak si dělá selfiečko se Štěpanem za zády? Se divím. Sociální sítě toho byly plné a kdo chtěl, ten si to našel. A nebyly to žádné fake news, protože to ani Cempr nefakt čekoval. Naopak. Pamatujete si, jak z obrazovky České televize mizeli analytici kolerem počínaje a Štefcem konče, protože nezastávali ty správné vítězné názory na válku a říkali, že rabování čipů z praček je hovadina, i kdyby to stokrát tvrdila Lejnová? A když půjdeme víc do minulosti, pamatujete si, jak zmizeli z obrazovky Beran nebo Žaloudík, protože se nepřidali k všeobecnému Pfizer tanci za 15 posilovacích dávek? A to prosím netvrdili, že covid neexistuje. Že scény z italských nemocnic jsou jen nahrané. A naopak. Slyšeli jste někdy v České televizi, že Lejnovou za techtle-mechtle s Pfizerem vyšetřují? Já osobně mám na Českou televizi spadeno za Petru Mazancovou, která tenkrát na ČT24 řekla, že jsem dezinformátor a kolaborant. Ne, nezlobím se na tuhle poněkud jednodušší členku TOP 09, která dostala politický úkol rozvrátit stávku učitelů a demonstraci a zhostila se toho velmi dobře. Ctím svobodu slova. Každý má právo si říkat, co chce, i když díky tomu desítky tisíc učitelů, kuchařek a uklizeček nedostanou zvýšený plat. Co je zastupuje, to mají. Pokud jim to nevadí, proč by to mělo vadit mně? Stejně tak nemám nic proti Středulovi, který se proti mně vymezoval stejně kvalitně, ale z vládě do řiti. A díky tomu skončila Liberty, jak skončila, a teď, o rok dál, skončilo vyjednávání odboru o platech krachem. Sorry, jako. Fiala řekl, že peníze na zvýšení platu nejsou. Hotovo. Jo, hoši odboráři, co jste si zvolili za předsedu, to máte. Středula s Mazancovou hodili vaše šance do kanálu už tenkrát před rokem. A pak se jen dál plnili úkoly. Odvádět pozornost a upouštět páru. Agrární komora, to je nemlich to samé. Neplačte, sami jste si to zavinili. Ti všichni jsou prostě placení za to, aby to takhle dopadlo. Nebudu vás vodit za ručičku, tohle vám prostě musí dojít a pak to můžeme řešit. Mně nevadí, co řekla Mazancová, mně vadí, že její tvrzení hladce převzalo veřejnoprávní médium, které má být nezávislé, objektivní a vyvážené. Všichni redaktoři tam horem dolem žvanili o dezinformátorovi a kolaborantovi, díky za reklamu, a samozřejmě mi nikdo ani nezavolal, abych jim dal já své vyjádření. Nikdo mi nedal šanci, abych se před Mazancovou nebo před Moravcem nebo Řezníčkem obhájil. Stvrzení jedné politicky angažované blbky udělali definitivu. Ne, za tohle koncesionářský poplatek opravdu platit nechci a tak nějak neroním slzy, že zničením České televize se s vaničkou vylije i dítě s unikátními nahrávacími studii, bohatým archivem a hodnotou 200 miliard korun. Pro pět spravedlivých hospodin zachrání město, ale někdy také pro pět nehodných kněží schoří klášter i se špitálem a chudobincem. Husité se nedojímali nad nádhernými obrazy v kostelích, které zapálili. Naštěstí jsem uměřenější, než to vypadá, a bohatě mi stačilo, kdyby Česká televize začala dodržovat zákon o České televizi se všemi pravidly, nejen s těmi, které se jim tam v budově zpravodajství hodí. Ale když budou pokračovat v tom, co dělají, tak pro mě bude těžké litovat toho, že se zpravodajstvím padl i dubbing nebo natáčení pohádek. Nevím, jestli pro Nekrm Hydru naverbujeme dostatek odvážných, ale kdyby ne, tak bychom si alespoň mohli intenzivně a kolektivně přát, aby na Kavčí hory dopadl meteorit. Situace pokročila tak daleko, že jeho dopad by nebyl katastrofa, ale řešení. Obzvlášť, kdyby trefil přesně tu správnou budovu. A ještě taková perlička. Když se po letech soudních tahanic dospělo k rozhodnutí, že se Česká televize musí omluvit doktorce Zuzaně Krátké za to, že ji označila v době covidu za dezinformátorku, omluva proběhla tak, že před půlnocí Krátce pustili na obrazovku text s omluvou.
To jen, abyste věděli, jak dopadnete, když si budete dle zákona stěžovat a když absolvujete několikaletý soudní proces. Ale jinak posílejte stížnosti a dělejte mírný odpor v mezích zákona. Já na tohle z vysoka dlabu a raději budu něco mezi Gándhím a Prokopem Holím, i když to možná budou Lipany. Kdo se nebojíte, přidejte se k Nekrm Hydru. V této chvíli nic neriskujete. Je to podobné, jako když Jung Front Hojte rozhodla, že začne dělat bulvár a zveřejnila zpověď bezmála dvoumetrové Markéty Šichtářové, jaký týral Pikora, který má 1,60 m. To se ví, že Pikora ji týral jen v době, kdy mu násilím nebránila, aby vyskočil z okna jejich rodinného buduáru v přízemí. Pikora samozřejmě nedostal žádnou možnost se hájit, ale třeba ta skupina Caprine, která teď mladou frontu vlastní, se rozhodla konkurovat Blesku a zkouší, jestli by se jim beztrestně nepodařilo utrápit další Ivetu Bartošovou. Viď, Pavlíku Novotný, ty s tím máš bohaté zkušenosti, že? Já jsem udělal to, co měl už dávno udělat nějaký ctidbalý novinář. Prostě jsem si za Pikorou dojel a poptal jsem se ho, jak to bylo. Ne, nebudu to medializovat. Nechce to, protože každé slovo na veřejnosti se obrátí proti jeho dětem a to jediné by opravdu nechtěl. Takže budeme prý i dál poslouchat jednostranná vyjádření v rámci pražské volební kampaně. Matěj Gregore, ještě že zposlechl Karolínu Stoněkovou a odešel ze Svobodných. My teď budeme v přímém přenosu sledovat, jak se Svobodní i se Šichtářovou potápí hlouběji než Titanic. Kdyby to celé neodneslo 7 dětí, byla by to takřka dokonalá fraška. Takhle se to dnes u nás dělá. Prostě vás bez jakékoliv šance povláčejí bahnem a jen sledujete, stejně jako Pikora, jak vám odcházejí obchodní partneři a kamarádi si blokují váš facebookový profil, protože jsou to všechno zbabělci, kteří se hlavně bojí, aby se neušpinili. Igora Němce také vyhodili z České televize za to, že někde byl. Nikoliv za to, že tam něco závadného řekl. Já se fakt snažil a chtěl jsem najít něco, co řekl, ale on nikde neřekl nic. Jen někde byl. Neměl tam žádnou funkci a rozhodně neřekl ani slovo proti České televizi. Navštívit příčovi je horší, než navštívit nevěstinec v Sapě. Kdyby se Igor Němec producíroval na Prague Pride s pavými péry v Žiti, bylo by vše naprosto v pořádku a žádný milion chlívek by neřešil, že je zaměstnancem televize a má dodržovat nějaký kodex. Kdyby Igor Němec navštívil divadelní představení, kde si herečka vytahuje z pohlaví českou vlajku nebo kde Ježíš znásilňuje muslimku, bylo by všechno v nejlepším pořádku. Nevadilo. By zřejmě ani kdyby na ty svoje podřízené sekretářky mňoukal. Ostatně Broňu Sedláčka, který se angažuje v Jasenu, také vyhodili z práce. A to se snažil nebýt viditelný, aby svým nadřízeným zbytečně nedělal těžkou hlavu. Ale to víte. Dnešní Fiala Jugend, když se rozjede v udávání a nátlaku, tak se od svých učitelů z 35. roku vlastně vůbec neliší. Ševčíka vyhodili z práce. Druláka vyhodili z práce. Evě Filipy Lipánek ani ruku nepodal. Pikoru řeší v práci a kdo ví, jak to s ním dopadne. Učitelka Bednářová je sice osvobozená, ale Igor Mříž ještě neřekl poslední slovo a do práce ji také nevzali. Další lidé odešli raději včas sami. Datový analytik Petr Ludvík už zveřejnil fotku sviní, na které jsou v podstatě všichni. Klaus Zeman, zesnulý Bašta, Jana Zirtek-Hamplová. Hele, děcka, neuděláme nějaký klub vyhozených? Rédová se hlásí za sekretářku. Možná by někde měla být webová stránka s fotkami a příběhy těch, kteří byli vyhozeni za nevymáchanou hubu. Veřejnost by se měla dozvědět, jak funguje Fiala Jugend, jak novodobí náckové zkouší českou soft verzi proskripčních seznamů a jak se domlouvají, že se budou stavět ty ploty pro svině a zombíky. Hodně lidí totiž díky České televizi žije v rajské nevědomosti. Nejenže nevědí o tom, jak mají na Ukrajině rádi staré nácky, Huňku a Banderu, ale také nevědí nic o tom, jak je má Foltín rád a proto na ně řve. A kolik spoluobčanů by rádo šlo ve stopách Romana Šucheviče a drželo se jeho metod? Česká televize jim to neřekne, i když jí za to platíme. A tak bychom měli to udělat sami. Třeba za peníze, které České televizi nedáme.